Mám tu hru Darkman na NES, kterou právě spouštím. Ještě si naladím kameru, protože jsem daleko, případně v obraz. Vidím tady, že to má na svědomí firma Ocean, což nejsou dobrý vyhlídky často. Tak, takhle by to mohlo být. Ale vypadá to zajímavě, takže uvidíme. Story, start, pokračovat, jeden hráč, high score, všechno zapnuto, takže já si dám asi story, aby jsme věděli, o čem to je. Ježišmarja, čekal nějaký pořádný video a on je to text. No, dobře, tak dáme start. To bude zajímavější. Proč mám zafačovanou hlavu? Darkman je chycen uvnitř opuštěného skladu. Durantovými muži. Musíš utíct z toho komplexu. Sklad je nějaký komplex. A odníst plány pomsty. Cože? Asi musím prostě nějakou pomstu vykonat na nich. Hej, dál jsem to nestihl. Je to na čas? Není. I když nahoře klove nějaký pták, to nevím, co to znamená, pak je tam nějaký ukazatel, který neubývá. Score 0, power naplno. Hlava se mi točí, mám 4 srdce. To je asi všechno, co vidím. Rozjížděcí postava, můžu skákat, kopat. Kopnu a potom píchnu do oka. Zajímavé. Můžu skákat málo a můžu skákat pořád stejně. Ať to držím nebo zmáčknu rychle. Tak. Tady budu muset spadnout. To bylo asi špatně. Tak to musím tady na ty trubky nějak, jo. Ve výskoku nemůžu kopat. Se nemůžu ani skrčit. Sakra, já jsem za kys. Jsem se daleko nedostal teda. Když skočím a přilepím se na zeď. Aha. A tady musím asi držet rovnováhu na tom provazu. Ale jak? Když to dojde do červeného, au, tak spadnu. Ale jak to ovládám? Takže chodím doleva doprava, ale nevím teda. Proč mu ukazuje ten palec nahoru? Pořád jenom kopej, ne? Co má znamenat? Dobrý. Tak nevím úplně teda, co si o tomhle mám myslet. Game over, tak to jsem se dostal daleko. Darkman zklamal v jeho pokusu za pomstou. Připojit se mám, když jsem umřel na začátku. Tentokrát to bude lepší. Tak, vylezu. Já nevím, jak tady mám řešit tu balanci. To teda opravdu nevím. Jak mám látit, to taky teda opravdu nevím. Můžete mi to někdo vysvětlit? Jdu. A skočím teda ten pro vás. Aha, to nejde. Tohle zbiju. Mačkám jedno tlačítko. Teď jsem mu dal pěstí. A to pěst je teda taková nefunkční. No tak já se musím rozeběhnout, protože bez rozeběhu vůbec nikam nedoskočím. Chci
senso sei bravo. Nevím, proč ho to netrefuje, když ho jasně trefím, mu prokopnu celý břicho a nebo nic. Proč? Tak já mám pocit, že tady si moc nezahraju teda. A nějak to hrát jít přece musí. Mně přijde, že ten balancér nic nedělám a ono se to samo hejbe. Sám spadnu. Tak to mám projít jenom náhodně. Asi jo. No, tak a dál už se nedostanu, protože tady se praštím do hlavy. Ne, nepraštím. Se musím rozeběhnout a skočit na to. No tak teda nevím. Tohle začíná být záhada. Lidi vytvoří hru. To musí být nějaký systém, přece to mi nevyprávějte tohleto. Tak vždycky dojdu teda až sem. Jsem přišel na to, jak je zabíjet. Musí přijít vždycky až úplně ke mně. A teď nějak tady na to mám skočit asi. To by mě teda opravdu zajímalo. Třeba takhle. To nejde. Kdo tohle to vymýšlel? To jako zatím je ještě hodina hry, jo, nebo kolik. Když mi stačí první obrazovka. Takže rozeběhnu, tady jdu furt doprava, protože s tím zase nedá nic dělat. Tady seberu flašku, propadnu se. Musím počkat, až úplně se zastaví u mě, veberu druhou flašku. Já jsem se zase spletl tlačítka, když už to mám všechno. Protože já tady mám zase otočený tlačítka. To je za emulátor Messen. Asi ty tlačítka předělám, protože to se tady budu zabíjet ještě. Jsem si minule určitě předělával a teď je mám obráceně. Input. Standard kontrolér. To víš, že jo. Ale počkat. Jo, dobrý. Takže tohle to bude C, tohle to bude X. Vymalováno. No. Teď se musím rozeběhnout tady na tom. To už jsem viděl, že jsem dělal kravinu. Já se to ještě naučím, ne? Proč skáču tak brzo? Nemůžu počkat tu jednu sekundu. Zbít. Musím být s ním na dotyk. Tak, teď až to bude nějak tak jako přibližně dole, pak musím hned ve vzduchu brzdit. Protože jsem rozjetej i ve vzduchu. Konečně. Nestihl jsem sebrat tu věc, co tam padala. To rozlisovalo. Jsem umřel. No, tak jako, můžete uzavírat sásky, jestli se dostanu do nějakého druhého levelu, jestli tam vůbec něco takového je. Jsem mohl dát připojit, třeba bych byl tam, kde jsem umřel. Ale to pochybuju. Takže se beru flašku, nevím k čemu. Aspoň, že jsem se naučil ten boj. To přišlo úplně nesmyslný. Zaběhnu, zabrzdím ve vzduchu.
rozeběhnu, zabrzdím. Rozeběhnu, biju. Tak. Musím přeskočit a zabrzdit. A se s toho bych mohl vzít i tohleto. Nemohl. Mám to proběhnout. Mám. Tady se zase přisaju na zeď. 13 času. Jo, ten pták je čas. Aha. Jsem se dostal dál. Zázrak. Neměl jsem to řídit. Tady dolů dát. Šmarja. A žiju. Nějakým zázrakem. To je konec. No, tak teď už je normální level. O, já jsem schodil. Pomsta hezky. Tak tady se musím přebalancovat. Ach tak. No, takže to balancování ještě nemám vychytaný, to se má nějak řešit. Ale jak? Nemám být nažraný těch flaštiček. No, tak já nevím, jak se sakra s tím balancuje. Tak cípnul. Jsem si vzal. Nebo nemám být rozeběhlej, tak mám pomalinku. Nebo naopak mám být rozeběhnutý. Počkat, skákání něco dělalo. Jak to, že mě skákání schodilo? Skákání hejbe s tím ukazatelem. Nechci, puste mě pryč. Co to dělá? Pokračovat. Aha, jsem tady. Já jdu. Ona mě schodila ta flaška. Ježíš, já tam koukám, jak mám balancovat a ona mi flaška přiletí do ksichtu. Tak. Ne. Aha. Já tím tlačítkem skákacím vracím tu čárku do prostředka. Se mi zdál. Tady můžu spadnout, proč? Ale určitě mám jít tudy. Z nějakého důvodu, abych si tady vzal flašku navíc. No, odešel klidně. Tohle zmasím, mohl bych ho schodit dolů, tak. Tamhle je nějaký oheň, to se mi ale vůbec nelíbí. Jak to ten blbec je tam nezastavil? Tak, vyřízen okamžitě. Teďka si ověříme, neověříme, protože tamhle leze flaška. Jak to, že teďka to jelo na druhou stranu, sakra? Že bych musel dávat ty doleva doprava? No stejně by mě dostala flaška. To tak nevím, ono se to nějak hejbe, ale nevím jak teda. Připojit, nebo pokračovat, teda doufám, že můžu pokračovat pořád. Ten balón blbej, když už teďka mi to šlo.
Aha, on mě schodí úplně. Když se dotknu toho balónu, tak mě to prostě zabije. To je novinka. Jsem myslel, že mě schodí to, že si seberu tu flašku. No zleva jsem to stláčel tím tlačítkem, ale... Asi to jde i zprava. Tak. Co je? Já jsem tam tak divně vyskočil, já jsem se lék. Pojede nějaký bublina, takže spouštím trošku. Teď jsem to zkusil na druhou stranu. Neměl jsem to zkoušet na druhou stranu, pak nevím nic. To je asi podle nějakého filmu. Tady ten zafačovaný ksik jsem už někdy viděl. Někdy. Tady děje paralelisty. To nebylo moc potřeba, takže já jdu rovnou spodem, ať to tady odsejpá. Teď naskočím sem, tady se neleknu, že vylezu nahoru a on vyskočí. Tak. Naskočím k plameni. Aha, ono mě to nezabilo, ono mě to jenom připálilo trošku. Zase. Já jsem tam neměl čas na myšlení u toho ohně. Tam musím skočit míň. Prčíc. Ještě nevím, jak se to... Počkat, možná druhým tlačítkem. Já mám dvě tlačítka. Ale ono to nejdřív vypadalo, že se to všechno dělá tím jedním tlačítkem. Ne, aha, no jo, tak to je o tom jasný. To je jednoduchý. Jedním tlačítkem z jedné strany to vyvažuju a druhým z druhý. No tak to mě zmátlo to, že to vypadalo, že se to všechno dělá jedním tlačítkem. To přišlo divný, jo, ale tady už mi nepřichází divný nic vlastně. Co to na mě zkoušíš? Tam není tam oheň ještě? Je tam! Tam nebyl vidět. Tak tady skočit málo. Tak. Tohle to přeskočím a tam bude něco novýho, tam jsem ještě nebyl. Tak. Tady vyjedu a jsem dál. Ha! Jo, flašky mi dodávají životnost, když přejdu do dalšího levelu. Keci. Poulí. Je cíl. Mám ho vyfotit. No počkejte, mě tady ale zabijte. No co mám dělat proti tomu, že mě zabíjejí? 39 a 5, 38, 37, to je focení. A 3 jsou asi životy. Tak já nevím, co tady mám dělat. Já jsem něco vyfotil, teď to zkoumám. A vypadá to blbě. Ale vypadá to, že pokračuju. Že jsem ho vystopoval. Aha. Zajímavý. Takže hraju tady za toho baseballáře. Jau. Já neumím bojovat teďka už zase. Jsem se převlík. A už zase umím. Aha.
Hezky jsem tam zaplul, to zase jo. Nechci stát, chci pokračovat. No to nejde. No to jsou dobrý teda. Tak znova. A teďka už to umím. Dokonce umím i balancovat. Ha. Sranda pro malý kluky. Au. Proč tam skáče? Tak. To přeskakování asi nejhorší. Jak to, že mi to neskočilo? No to už nemá cenu, já se tady můžu rovnou zabít. Ještě mě zapte. Říkal jsem, že to udělám na poprvý a hotovo. Žádný takovýhle opičárný umírat tady v prvním levelu. Žádný připojování do prvního levelu. Tak, a teďka už opravdu na ostro. Tak, to nebylo dobrý, ale zvládl jsem to. Pane bože. Já jsem teď zapomněl, na jakou stranu se to mačká do prčic. Když mačkám vlevo, tak zleva doprava to jede. No a teď jsem tady dole, takhle blbě. Teď se mi to zase nepovede. To je proto, že jsem brzdil, že jo? Protože on jak se rozjede, tak potom musí brzdit. Že jsem byl málo rozjetej a tím, jak jsem brzdil, tak jsem místo brzdění šel do strany. Radši skákat dřív. Takový jednoduchý level, já ho tady nemůžu dělat. Je hrůza. No, tohle jsem udělal nějakou haluzí, to teda nevím, jak udělám teď. Tady mi raději šipky, takže já jedu dolů, doleva, doprava, doleva, dolů. Doleva. Jsem tady, aha, stačí sledovat šipky. Jenže teďka musím tady to přeskočit. Teď jsem skákal. Takže já tam nebudu parkovat, takže dolů, doleva, doprava, doleva, doprava teďka, doleva, já jsem tady, tak. Teďka ten level, který jsem neuměl, protože jsem nevěděl, že mě zabijí tato takovouhle, neuměl jsem tady balancovat. Můžu klidně hodinu stát, protože to zvládám. Tady můžu skočit dolů. Nebudu blbnout zbytečně. Tady se přistaju. Tohle oddělám. Tady bude oheň. Patrně přeskočím. Tady skočím málo. Respektive hodně budu brzdit. Mohýnek, přijeď ke mně hezky. To by měl být bezpečný. Bacha na tu kouli. Tak přisád se. A je to. No, to není zase tak strašný. Já tady teďka nevím. Mám fotit, oni mě vždycky párkrát zastřelej. To je asi v pořádku, ale mám stíhat fotit. Plešoun nějaký v divným tričku. To je tamhle nahoře. Akorát má jiný tričko.
Tamhle je červený. Teď ho mám. Tady není. Tady je. Ještě tady zblízka by mohl být někde. Se objevit. Tady seš. Teď mě trefili, tak mi spadl zaměřováč. Teď je tady zblízka, tak. Teď se podívám na druhý barák. Tady. No, tak co? Good. Je to lepší. Třikrát blízko, třikrát daleko jsem ho vyfotil. No, teďka se za něj převlíknu. Jo. No, že to bude past na něj. Je sice pěkný, jenže on strašně blbě bojuje. Tam to bojovalo mnohem líp. No, taky to jde. A já bych chtěl nahoru radši k té pile, než tady do těch, tady na to přeskakování. Jak se dostanu nahoru? Já tam se asi nedostanu. No, tohle jsem udělal i minule. Kevin, print, iscore. Pokračovat. První pokračování teprve. Tak tady nějak musím vylít nahoru, ne? Tady nějaký žebřík. No jo? Co ty? Ty? Co to? Co to je? Jak se na to leze? Ze strany? Bych si musel ještě tohle, jo. Bych si musel se rozeběhnout, že jo. No super. Já. Pila by mě zařízla. Já jsem myslel, že to tam už nevyskočím ani. Zase tenhle ten radioamatér. Tak. Ať vidí, jaký to je. Tohle asi nepřeskočím, tuhle díru, co? Co se to děje? Tohle nepřeskočím. Ach jo, ale kdybych aspoň skočil. Čas. Takhle to udělám. Tohle si vemu. Tohle přeskočím. Teď je to úplně jednoduchý. Nevím, co tady na tom vidím furt za problémy. Tohle schodím dolů. Tohle přeskočím prostě takhle celý a je to. Zabiju toho, nebo on vylez z toho lesa, ze stromu. Tam ty šli zabíjet líp. Tady na to mám naskočit, jo. No si jo, tak já jsem to udělal. Aha, i ty trosky mě zabíjejí, dobrý. Nebude tamhle to, ne, tam jezdí pila, já jsem myslel, že to spadne. Že na to dopadnu. Se nemohl skrčit. Mě zabil, normálně životnost mi sebral. Zase od začátku, jasně. No tak když nejde zabít pořádně, tak co s ním mám dělat? Zbírat nějaký blbosti jenom proto, abych stejně o tom umřel. Tak, máš to. Někdy to jde a někdy je to problém. Dobrý. Stejně mě to trefilo, tak jsem spadl úplně zbytečně. Takže jsem se rozeběh jako blázen. Jsem dal dvakrát dopředu. To se rozeběhnu. Nebo je to normální? Normálně běžím takhle. Co to bylo? Nějaká chyba asi ve hře spíš. Divný. Já jsem chtěl přeskočit.
Kolko mám zabíjet asi? Mám 0, takže mě tady trefí cokoliv. Třeba on. Tak tohle je debilita teda. Tamto bojování bylo normální, já nevím, proč ho nepoužili i tady. A udělejte něco jiného, co někdy funguje a někdy nefunguje. Protože tam jsem k němu až přišel, pak jsem do něj mlátil. Že tady, když k němu přijdu, tak on mi hned prdne. Jasně, ještě mě zastav tou střelou, kdybych tím aspoň prolít. Styl, jak se to má dělat. Zatím to ještě pořád nevím. Tady pila. Měl by v pohodě. To se chtěl vrátit. Tak jsem se vrátil do hrobu až. Zase jsem vystartoval jako úplný blázen. Jak startuje blázen? Nevím. Co je? Se můžu skrčit najednou i... Tak mě dostrká do díry, protože tady prostě nedá se bojovat. Nejde to. Nějaký tajný systém. Já jsem vůbec doprava nedal, já jsem dal naopak doleva a on spadne doprava. Tak zničej to jenom tím, že se změní mlácení. Přitom jsem to furt já akorát převlečený. Tady musím nahoru, tady počkám, až vystřelí, půjde zezadu, přijdu až úplně k němu a pak ho schodím. Seskočím, přeskočím. Mě to tentokrát nesejmulo, že mu to hodil nějak brzo. Jsem to ještě nebyl. A tady musím dát bacha na tohle idiota, nesmím tam vylíct dřív, než se otočí. Jsem trefil dozad. Si toho nevšim, blbec. Tak, máš za to. Teďka půjdu horem, abych se mu vyhnul. Tady na to už nenaskočím, to už bude problém. No, já jsem na to naskočil. Dokonce jsem to i přeskočil zpátky. Tohle mě sejmulo. Tady bude konec, jsem si mohl vzít ještě dole tu flašku, ale radši, že už jsem zatím. Nedávejte mi toho tlusťocha, fuj. Ale vlevo mám čas, to jsem tam měl celou dobu, jsem vůbec neviděl. Ani neuvidím, jak tak koukám. Taky dobrý. No, kdyby se mi nepodařilo ho sejmout, tak co? Tak jsem skončil zase v díře. Ne, to tam nebylo ten čas. Byla životnost přece, normální jsem měl. Já nevím, co se to tady děje. Pila. Úplně nevím. Jsem poslal za obraz. Já myslím, že to pojde až ke mně. A tam mám jenom dvojku, jak se bojím. Takže já musím nějak takhle. Teď. Sem. K němu nepůjdu, ne. Co když skočím úplně doleva? Ale já budu muset k němu.
přímo na pilu. Super, jsem si to načasoval úplně krásně, abych se na tu pilu trefil. To se mi tak hezky povedlo. A kdybych to chtěl udělat úmyslně, jak se mi to nepovede. Tohle už umím. Doufám, že se můžu ještě připojit. Nemůžu. Ne. Ale tam se dostanu rychle, to ještě zkusím. Kdyby tam nebylo to debilní mlácení v tom druhém světě, by to bylo parádní. Jenže zase, když koukám na vyrovnávání ty rovnováhy, tak nekoukám na to, kde jsem, že jo, kam šlapu a kde už mám brzdit. Tady je to bojování tak krásný. Uf. Tohle je úplně jednoduchý, sice jsem umřel, ale je to úplně jednoduchý. Tohle by mělo být taky úplně jednoduchý. Tady dolů, když mi tady ještě šipky ukazují, co mám dělat, jo. Takhle. Spadnu na druhýho, doprava tentokrát, doleva, je to všechno. No. Paráda. Teď se něco složitějšího. Nevím teda, proč mě ta bublina rovnou schodí dolů. Je tak trošku divný. Tak jsem tady. Tady narazím na člověka, který ho složím. To byla moje chyba ale, že mě trefil. Nemůžu nikomu vyčítat. A stěžovat si, jako potom. Tak, to bylo pěkný. No, to jsem mohl vzít. Mohlo mi to uznat, i když jsem na to koukal tak koutkem oka jenom. Cože? Moc jsem nevěděl, že je tam lis. No, ale přežil jsem to bez úhony. No, takže tohle je v pohodě hratelný. Ale teďka je mezihra. Tlustěcha musím vyfotit. Objeví se tady. Objeví. Mám vyfocenýho. Tady je. Takže já ho nestihnu. Já ho stihnu, dobrý. Asi jsem ho stihl. Asi taky když zmizel. Já nevím, co znamená, že mě to vždycky takhle složí. Tady určitě bude. Teďka tady není. Mámhle nahoře. Tady je. Tady. Možná jsem ho trefil. Ještě mám tři fotky asi. Tady. Jednu. Nebo že zajedu tím zaměřovačem do toho střílejícího nepřítele? Nevím. Ale dal jsem o jeden long shot víc. Excellent. Nevím, k čemu mi to je. Dobře. No a teď začne peklo. Hlavně peklo s tím mlácením. Musím nějak přijít, on musí natáhnout, nastavit tu držku a pak mám trefit. Jakmile už mlátí, tak už je pozdě. No, tak to není dobrý. No, teďka jsem se zase rozeběh jako blázen. Takže nikdy se rozeběhnu. Ani jsem nedal dvakrát nikam, protože jsem dal jenom do strany. No to už známe, že tady, když se vrátím, tak spadnu rovnou do díry, že jo.
Někde jsem získal nějakou turborychlost, teďka už ji zase nemám. Nebo dole po té trávě jenom to dělá. Možná jo. Tady to nějak neběhá. Měl bych tamhle hodit to, že tam hned neskočím, aby mě to netrefilo. Tamhle pila, zase načasuju krásně, abych skočil přímo do ní, jak to umím. Nepůjdu nahoru, byl bych tam byt. Tak, aspoň nějaká spravedlnost konečně. Spadnout klidně na tu podlahu, že jo, ale propadl a zabilo ho to. Tak. Takže jsem dál. Ježíš, tady to, jak tady padám dolů furt. Au. Tak to mám životnost teďka takovou nějakou, která mi furt ubývá. Oprčic. Nechám se tady nařezat dobrovolně. Už mám se dva životnosti, takže to nemůžu přežít, že jo? Mě zbije? A je po mně. Jsem ho poslal za obraz. Takže tohle jsem dělal úplně nějak haluzácky. Jo, ono to jezdí tamhle. Já se tam takhle skočím. To v pohodě. Já musím skočit sem nahoru. Tak. A sem. Tady jsem skočil do pily. A nevím, jak z toho žebříku můžu skákat. Asi nemůžu. Musím jít sem a on mě zabije. Poslal jsem ho za obraz. Zase, ježišmarja, mi můžete dát pokoj chvíli. No, kreten, stačilo ho trefit, kdyby to mělo normální mlácení jako na začátku. Tak jsem se rovnou zabil, že jo, to už známe taky. Nechci, odpal, já se chci připojit. Aha. Tady musím skákat, když ta ryba jde ode mě. Abych měl potom víc času. Co mě to tam zmasakrovalo? Tohle. Asi jo. To musím příště vychytat. Tohle to nechápu, teda úplně s tou pilou na kraji, to jsem úplně nechtěl, ale zadařilo se taky celkem. No a mám o dva víc životnosti, než jsem měl předtím, no, to je vejvar zase. Je to nějak trošku jinak rozsynchronizovaný, mám takový pocit. V pohodě, nestěžuju si, vypadá to, že mi to snad ani neubralo. Tady už jsem nebyl, ne? Teďka spadnu dolů. Já jsem tam došel, hurá! Ale tohle teda v pohodě úplně není. Kde se tady vzal? Hned na začátku. Kam to jezdí? Docela daleko. Ryby dole, ty teda nemám rád už od pohledu. Mám přeskočit, nebo spadnout dolů a skočit nahoru, radši spadnu dolů.
kdybych to chtěl chytit, tu střelu, tak se mi to nikdy nepovede. Ty blbče s rádiem. Pochopil jsi to už? Tak. Na každém stromě je tenhle blbec. To musí rozpálit, zaříznout se, zase jsem zmáčknul něco, co jsem nechtěl. Proč tam mám prst vůbec? Nevím. Já to asi nechci. Chci asi takhle. Tak, se to podaří jako schodit, tak je to v pohodě. Já jsem si to vůbec nevyměřil. Se ta ryba, to je nejhorší věc, asi ta ryba. I když tam mě vůbec nezabíjí, mě zabíjí ten elektrikář. Já bych chci jít na konec. Co je zase tohle? To jsem já už jsem ho našel. Musím najít ten správný rytmus, který jsem nenašel. Tak tady s tím ho mám ještě pozabíjet takhle, jo. No tak to je super. Když jsem tam přijdu úplně zrasovaný, pak ho mám ještě dodělat. To bylo taky dobrý. Pěla, tentokrát bez zmatků. Jasně, střelil mi to přímo do ksichtu. Ale moc mi to neubralo. Pohodě pila, která jede za dlouho. Já ho dostal. Já ho sejmul, parchanta jedno. A tohle ještě tak šlo, tenhle level, ale ten... Radši pryč. Nějaký ten první, myslím, level tady odsaď byl hrozný. Ono vlastně všechno, kde se musí takhle bojovat. Já jsem si to nepřečet. Firing granátový raketomet. Granátomet. Helikoptéra. Nějaký lano. Ježišmarja. Pták. Ježišmarja, co mám dělat? Natáhnu ruku pro něco. To je asi bonus, doufám, teda tohleto. Ne, asi nebude. Aha, já natáhuju ruku. A tím sbírám věci. Pták. Nechci. Já jsem si mohl vzít. No počít, to jsem neměl dolů. Pták blbej. To je nižší střecha. Vyhnul jsem se ptákovi. Zázrak. Ne. Ježiši. Vůbec nevidím dopředu. Ono mě to rozhoupalo, co je. Konec. Aspoň, že ptáci přestali lítat. No. Nepřestali. Jsem tam. Přežil helikoptér, svezení helikoptérou. Teďka obrátí pozornost na Durantovo Leggett henchman. Nevím, co to je. Ship, loď. Darkman vezme jeho foťák. Budu vlastně něco fotit, budu. Aha, takže nějaký Brailon. Ty agent. Skip, skipy. A kde sej skipy? Žádný skipy není. No jo, dotknul jsem se tím zaměřovat, či? Hele, to byl skipy, tohle. Asi jo, tady je taky skipy. Všichni vypadají jako skipy. Tady, to by mohl být on. Měl kravatu nebo neměl?
nafotíme a uvidíme. Ještě 7 fotek můžu udělat. Tohle, nebyl to on. Já ho nepoznám, do prčic. Skipíku. Tohle nebude. Koukám divně. Jako, jako brýle, jako tohle. Čekaj, když do toho zajdu. No jo, když s tím zajdu do toho střílení, jak mě to klepne. Tohle by mohl být skipy. Tak, trefil jsem ho. Jednou a jednou. Jednou malýho, jednou velkýho. Dobrý. Darkman sleduje Skipa na karneval. Skip kouká a vleze do funhouse, nějakého srandovního domu. A Darkman ho následuje. Šiši. A toho svého hopsadlo asi mám skočit, jo. Mě to hopsne zpátky. Rovnou do hrobu. Nechci se podepisovat, nechtejte mi pokoj. Připojit. Jsem myslel, že je po mně. Můžu střílet? Au. Au. Ale ve výskoku nemůžu střílet. Jak to? Co je? Jakože tam poslal kouli, tak mě to sejmulo? Tohle je dost šílený. Ježiš, mě to odpinklo. Jakým omylem jsem se dostal sem? Jak to? To nebyla podlaha nebo co? Já tady nevidím podlahu. Když teď na to spadnu. Jo, já zase tamhle balancuju, aha. Já jsem asi spadnul těsně předtím, jsem si nevšiml toho balancování. Tady asi budu muset takhle asi tady na to skočit. Jsem to mohl rovnou spadnout, ne? Takhle, tady. Šašek poslal kouli. Ještě připojení, to bude asi poslední. To je za blbej level, tohle. Vypadni šašku. Tak, no takhle půjdu, skočím na to. Tak, teďka nemusím nic řešit, jenom to tady budu takhle balancovat. Jsem tady. Teďka spadnu na tohle. Tam to jezdilo v obráceně. Já jsem šel doleva, on šel doprava. No, to je teda funny house. Nevím teda, proč tohle to mám vyvažovat normálně tlačítkama, proč to nemůžu vyvažovat doleva doprava. No asi proto, že no, na tom lani by to nešlo, tam jsem šipkama vlastně šel. Takže já tady takhle spadnu a zabiju se. Proč ne? To je funny. Vypadni šašku. Musím spadnout tak jako ne moc a ne málo, abych spadnul přímo tady na tu věc balanční. Prčic. Teď. Musím dát na druhou stranu, abych šel doleva, takže já dávám doprava. Tamhle snad můžu skočit na ty zelené věci, ne? Ne. Nemůžu. Tak tam to bude nějak jinak. Šašku vypadni, už jsme si domluvili, snad ne. Minule jsem ti to vysvětloval. Já spadnu dobrovolně, zmáčknu blbý tlačítko a vyvážím se na druhou stranu, takže to je konec. Už nevěřím, že mám připojení. Tak to je konec a je to konec i let's play, protože... Tohle, ten Šaškov mi dal zabrat.
ten to zase zkazil. Hrozně nepřehledný, vůbec tam není vidět, kde je tam nějaká podlaha a tak. Takže to je škoda. Tak když jsem tohle to spustil, tak takhle to vypadá propracovaně. Ale když se spustila ta hra, tak to vypadalo hrozně nepřehledně a divně, ale nějaký techno. Tak ty nástrahy, já ještě tam budu líst po stropě. No. A vůbec jsem se nemohl dostat ani z první obrazovky nebo ze dvou obrazovek, protože jsem nevěděl, co se tam má dělat. Pak jsem zjistil, že se dá líst později. Pak jsem neuměl zase balancovat na tom provazu. To jsem se potom naučil časem. Tam mě hlavně zmátlo to, že já jsem měl pocit, že jedním tlačítkem to balancuju na obě strany. A proto mi to potom nefungovalo. Ale pak jsem zjistil, že je to teda oboma tlačítkama. A když jsem teda se to naučil, tak ten první level už se dal udělat. Už to bylo zajímavý. A takže ten byl, nakonec jsem zjistil, že je úplně jednoduchý. I když stejně jsem tam mohl umírat, protože ta postava, jak se od něj rozjíždí, tak když se chci odrazit od nějakého kraje, tak často to už nestihnu a rovnou spadnu do té díry. No a takže to byl první level, v pohodě. Nakonec jsem se to naučil a byla to paráda. Potom jsou tam různý mezihry, že jo, tak to už jsem taky zjistil, jak se na to musí. Ale předpokládám, že i kdybych tu mezihru nijak jako nedal, takže mě to pustí stejně dál. No ale druhý level, ten les, to bylo strašný. Hlavně to, že tam změnili to mlácení těch lidí, který jsem teda neuměl ani v prvním levelu, ale pak jsem zjistil, že když jdu úplně k té postavě a nemlátím předem, i když na ní došáhnu normálně a vypadá to, že ji trefuju, tak jí to nic nedělá, ale musím jít až úplně k ní a pak teprv zmáčknout a pak ji vždycky trefím a je to úplně snadný. Jenže v tom druhém levelu to úplně změnili. Tam jsem se převlíkl za toho kýjaře. No a tam tahle taktika nefungovala. Takže jsem musel vyvinout taktiku nějakou číslo 2, která ještě ani ji neumím. A musel jsem mlátit, tak nějak někdy to šlo, jako se to dalo trefit, že jsem ho vždycky trefil a zabil. Nebo jsem ho hodil někam dolů, to bylo nejsnažší. A nebo za obraz, že zmizel a bylo po něm. No ale někdy prostě jsem se zase nedal ani nenechal, nebo nedostal ani ke slovu. A sejmul mě. Nebo mě někam schodil. Takže to bylo na tom úplně to nejhorší. Že kdyby tam nechali to mlácení z toho prvního levelu, tak je to úplně v pohodě. Zase naopak. No ale i tak jsem to potom nějak začal trošku víc dávat. A dokončil jsem ten level. No a pak jsem... Tam byla ještě ta mezihra s tím, jak jsem letěl na tom vrtulníku. To bylo taky zajímavý, ale docela těžký, protože zase jsou tam velký postavy a jak rychle to jelo, tak když tam vylít pták, tak já jsem sotva stihl zareagovat, někdy to ani nešlo. A sejmul mě. No ale potom následoval level s šaškama. Příšerný, hrozný barvy. A nejhorší na tom je právě, jak jsem říkal, že tam není vidět nikde podlaha. Kde je vlastně, kam můžu spadnout nebo nemůžu. Je to celý takový rozskákaný, že mě to tam vystřelí někam dopadnu. Mohl jsem střílet, šaškovi to nic nedělalo. Takže já nevím. Kdyby ten šaškovský level tam nebyl a pokračovalo se nějakýma těma, jak tady vidím, že jsou docela pěkný a normální, vypadají normálně, tak by to třeba šlo. Jenže ten šaškov, ten to úplně zabil. A taky v každém tom levelu mi připadá, že já se převlíknu za někoho jiného. Případně za tu oběť, že jako se vydávám za ní, abych ji vystopoval potom nějak, nevím proč. Takže vlastně ta postava dělá něco jiného, že v prvním levelu mlátí, v druhém levelu mlátí kyjem, v třetím levelu střílí. No, takže to je taky zajímavé. Takže docela propracovaná hra. Tamhle vidím Universal Studio Pictures, takže to bude asi podle nějakého filmu, protože tenhle ten zafačovaný ksicht jsem někde viděl, ale ten film jsem určitě neviděl, jestli je to podle filmu. No a vypadá to zajímavě, no. Mám tam čas, životnost a životy, ale ten, ještě, že je tam pár připojení teda. Ten čas by tam být taky nemusel, sice jsem na něj nikdy nechcípnul, nevím, myslím, že ne. Ale je tam podle mě úplně zbytečný, by tam nemusel být, ale zas ničemu to asi nevadí, aspoň mě to nevadí, když jsem na něj nikdy nechcípnul, nebo možná jednou, jo. Už ani nevím. Každopádně to nebyl žas takový problém, ale zase nevidím důvod, proč by tam musel nutně být.
No, grafika není nic extra, ale nakonec, kromě toho Šaškova, tam je úplně hnusná, ale nakonec docela dobrý, no. A ku podivu, když se to člověk naučí, teda to mlácení v druhém levelu jsem se nenaučil, jenom jsem ho nějak přežil divně, ale ten první level, když se člověk naučí a nepadá dobrovolně do děr, skáče včas a podobně, tak je to potom už jednoduchý, tak to se mi zase líbí, že se to naučím a pak to v pohodě projedu. Jenže to platí jenom pro ten první level. Ty další levely už jsou horší. A Šaškov je úplně konec. Ten bych z toho radši vymazal. No, takže to byl Darkman. Já ho vypínám a losuju hru. Ještě takhle ne. Takhle. Losuju, nebo teda odstraňuju nejdřív. A losuju další platformu pro příště. A to bude PlayStation zase. Tomu se nějak zalíbilo. A z PlayStationa to bude hra s názvem RCDGO. Nebudou to takový ty autíčka na dálkový ovládání. První náhradník bude Cyber Tiger, tak to netuším. A druhý náhradník Mortal Kombat Trilogy. To jsou asi ty první tři díly dohromady, ne? Nebo to je normálně další díl jako pokračování, akorát se tak jmenuje. To se asi nedozvíme, protože budeme hrát RCDGO. Nebo je to něco japonského? Densha Dego? To je taky hra. Nevím. Tady se můžete podívat na odkaz, kde je seznam videí, kde si tam pořídit i odměny. A já budu hrát příště RCDGO. Jediný, co... Protože ta Densha Dego, to bylo myslím něco... Densha je kolo, takže na kole nějaká jízda. Tak tohle bude jízda malejma autíčkama na dálkový ovládání. Určitě. A nebo něco úplně jiného.